si děti do prdele, ty vole. Ty mi dáš potom zase do počítače. No? A já nevím. Ale víš, co jsi si mohl udělat? Vypí to! Třeba by měl, kdyby mi lidi posílají 20 korun za to, jak vypadá. Chudák, jo? Třeba, víš to bahně tady, tak to ne, tak každý by mi poslal 20 korun. Co by bylo? Že bys mi dal někde na internet, že vybíráš nějaký dotace, víš? Dotace na kava. Už jsi skončil.